Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal. Bohužel zavírám. Dobrou noc. Marie! Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem. Dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo. Něco mi tam chrastí. Sakra. Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Jan K. a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Eš, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado, Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. Je, tady je. Jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám. Teda, mně je zle. Z čeho to může bejt? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo bejt z těch včerejších kotletek na hrášku. Jo, myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. Myslím, že si toho babička ani nevšimla. Ale, koho pak to nevidím? No tak, vylezte ven, sousedé. Je, pan policista, no to... Dobré. A radši za... Přece mi hned zase... Já si vlastně ani nechtěl povídat.
No my snad... Ale kde pak? Za to může zase ta Siri. Sirka vez... I hned se pí... To není... Jak? To si... Já budu... Tak si... Jíme... Co? Svá... To ne... No... Nemusí... Trochu... Dobrá. Jen... Dá... Jde... To... By... By... Takže... Už tu... Co s... Dá... Máte s... A co k... Abych... Takové... Tu máte... Zrovna s... To jste si špatně... No jo... Prosím... A má... Jist... A jak... Děkuju za opta. Byl to tak... Zejmě... Mohu jí... To... Přeha... Jo vy... Ona... Možná... Čekat... Není... Tak vám... Neho... Naschle... No, my snad na... Ale kde pa? S mým s... Cháp... Ne... Plať... S Bohem. Dobrý. Dobrý. Mají tak... No ano. Taky. Dobrý. Povolení. Povolení o... Pak tady nejst... No. Můžete to nějak... Tak. Nutno. Pro. Sa... Ta. Pan náčelník. Je. Ne. No. Máte snad... No. Myslíte... Vy myslíte, že to není možné. Mluvíte vážně, nebo... Proč mi... Já... No teď... Mimochod... No... No pro... Cože... Byla o mě... A vyplývá... Kdybys... Byste byl vtad... No... No... Mohl by... Pokud... Bohužel... Už mus... Bohužel, tohle je... Teď... Opravdu... Proč? Protože... Takže... Vy... No... Proto... Jde... No vlast... Tak... Ne... Už musí... Mohl by... Pokusím se. Vypadá... To je zvláštní. Už musí... Tak se klid. Skutek? Něco s... Jo. Smím si. Ale jistě, posluš.
podívejme se, kolik... Ale jistě. Tady je poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši ženě? Nechte si ty keci, Huberte, a poslouchejte. Úplně jsem zapomněl přidat pankrácovi potvrzení k převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak mu ty lejstra dejte. Rozumím, pane. To jsem rád, že vás vidím. Vše se vyjasnilo, ty dokumenty skutečně... No výborně. Vidíte? No, co pak to...
Juž. Nech to leže. Zřejmě jste... Uj. Co si to do... Okamžitě vylez. To by si taky dalo... Takovej... To je ale chyba. Tak to... Ještě š... Vyhrožu. Jo. Tak podívej. Nemá... Bohužel. Asi za... Dej. Jen. Počítám. No jasně. I čas? Ne. A co mi? Me. A čas? Pořád. No, vlastně. Tak vidíš. Pěkný pokud. Dej ty bratsky. Tak. Jest. Pokud si... Ale... Tak. Ne. To. Víš, co je tohle? Počkej. Okam. Dobře. Bez starost, to znám. Nebo že by to... To je jedno. No nic. Myslím, že... Ahoj. Co chcete? Tak co chcete? Neviděla? A vidíš? No pro... No je... Sa... Projelo... Černý... Ne všechno! Všechno? To snad stačí! A ještě jsem to ne... Tak prosím... Byl to pohřeba! Aha... Pras... Baba... Co tu za... Bydlíte? Jaký p***? Teď většině smrdí v hospodě. No. Žádný takový. Určitě. Parťáci. To je jejich sací komando. Aha. Já s ním... Vyloučeno. Dě... No tak... Můžete přece... Říkejte si tomu jak chcete, ale můj star... Přís... Přečuť! Zbohe. Baba. Smím si od vás za... Ali? No. Ale to jste se... Dobrý. Ale... Ano, jenže. Aha. Tak co? No. Ano, ale... Aha. Je plná. Před... To nic. Vím. Severní. Děkujeme za ty. Nas...
co... Zkuste to uhodnout. Zase tolik symboliky v tom není. Vy jste mi nasadil botičku. Bingo! Ale proč? Ale tady je ps... Tak se mi to líbí. Většinou ty lidi stojím na vy... No? Mohl. Můžete... Můj Tak to do... Dobře. Tak... Tak jo? No... Takže... Emu... Ani nápad. Za co? Za mra... Jak si mu... Copak nevidíte, že... Plejtváte... Světla? No. Teď už... Máte štěstí. Tak sunda... Ale co vás... Za co? Zás... Máte... No jasně. Tak já to... Je to je... Odma... Pět... Cože? Pět... Slitujte se... Šest... No kdo nasytí hladové krčky? 6600... Manželka mi urazí hlavu... 7000... To už vám rovnou můžu dát... Dobrý nápad, se... A co když... Jo... Udav... Já radši hodím do... Není... Nemá... Vy... Na... Zbo... To už je zase prvního. To jako pro... Vy jste... Pro jak... No... Já... Aby mi... Takže... Bude to... Co mi... Co pak... Víte něco? Já... A... Vše... Pať... Řík... To byl... A... Já to vy... Tržte... Jak fa... Ne... Stát! Jestli si okamžitě pochopte už konečně, že... To je... Pardon. Jak vám... Právě, že moc... Je už... Kolik... Čep... Tak všech... Ne... Docela... Ale... Jak... Řez... Nej... A... Chtěl... Mějte sli... Řek... Vemte... To... Tak... Doce... A... Chtěl bych... Ale... A... Nic... Jen... A navíc... To... A to... Ticho... Tak dobrá... Co... Dítě... To... Jak? Nevymysl... Ha, dostal jsem vás. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Tak dobrá. Vždyť jste mi žád... Máte pravdu. Ale... A proč? No, klidně. Dobr... Dej... Tak se... No. A kr... Nic. Možná. Omlouva. Chtěl b... To bude za... A krm... Pro jak... Dal by... To bude za... A kr... Pro jak... Dejte mi krmy... Obávám se, že... S... Komu? To už může být... Mlčte. Nějak... Jak vy... Asi já... Ne. Což? K belí? Kam vše? To... Docela... A... Od jak žij... Bohužel mám, doufám, že... Co to zás mele? No nic. Dav! Bude to dvě...
Přibližujte se, prosím, ne. Varuju vás. No a co? Ale. Víte co? A když... No tak... Nechce... Zkus... Dám... No přece... Nepřipadá vám... Proč myslí? Vždyť je tu... Jak to může... Prostě to vím. Vždyť ani není vidět... No právě. Úplně promarněna... Co tím sledu? Na dně... A vy... Ano. No... Já... Myslíte? No jist. Opravdu. To je zaru... Že bych... No. Tak dobře. Těšilo mě. Jde. Mohl by... Jde. Tak. Což? Ježiš. Haló. Ho? No. Jenom ta ryb. Kdybych tak věděl. Zkusím, jestli... Máš to marně? Nemá. Ha. Kus na tě, chlapci. Já chudák. Jaj, poch... Chudák, Kamil. A žen... No ne, u vaší vlade, k čemu? Neví, možná měla... Jako? Rád bych se... U to ví, že... Proč se svojí že... Viděl? Tak proč? Prej jste... Bohu. Proč Bohu? Protože... Jak jsi? Ona tě mu... Vidíš? Naopak. No. Tak smím... No to... Kde jsi? No... Há... Podře... He... Co? Vykl... Případ... No ale... Máte... Vždy... Cokoliv... Poví... Pro... Kdy... To je... Třeba... A...
Vy... A... To je No jak... Já... Jak... Vsta... Máte... Mohl bys... Ne... Počkej... Podívej... I... Nestar... Kde pa... Chcete ma... To ne... Ani... Ne... Za ty... Já... Nedás... Mys... Počkejte, jak... Zap... Zap... A to si... Ne. Co jste vůbec... No... Sa... Nebuď. Víš... Dobře, dobře. A... Víde, tač... Teď je hospod... Jednu povídám. A kde... Ach... Dob... Pozor! Zvedněte tu závoru na moment, potřebuju projít. Toto je civilistům a... Neptal, nebo vy jste... Já... Tak dobrá. Jak to? Má... Kanejo... Uši... Co... Když... Kry... A co? Cíle... Jen... Jen... Teď... Dovol... Skutr... Co třeba... Takže... Už to chápu. Já vás teď... Tak dobře. No jo? Nevím. Těžko. Tak už... Vážně... Myslím. No... Tak vy... No vidíte. Tak dobře. Česný. Tak jo, a já vám zaseda. Na co ček? Čemu se... Že jsme si... Cože? To zní jak... No ano. Když jste... A vy? No nic. Slibu? Já vám nevím. Proč? Máte takové... To jsou... Vybrejš. Protože... Ale já to... Ne. Tak víte co? Nepovolaným osob... Pane policejte, Co pak má... A to je flek od oběda. Už nic. Tak ve... Ježiš. No, tak... Mě zajímá vše. Takže... To je snad vaš... Fuj. Opravdu to chcete vědět? Bude le... Tak dobře. Něco s... Ale... Košujte. No vidíte. A co teprve... Pane... Žen... To bylo od vás. Víte co? Ticho! Vy nejste normální!
Málem jste mě trefil! Víte, co si o vás? Řek se... Lidička! Chce mě za... Žádný, kdybych neměl... Petice. Pozor, zaběhl se mi pes. Je to doga a umí hrozně rychle utíkat. Pokud byste s ní, nedej bože, přišli do kontaktu, předstírejte, že vás nevidí. Občané, hospoda byla... Žádná mříž, kdybych neměl tak velkou... Tak když nez... Schovám si na potom. Tak te... Vidíš? Jak ty... No chtěl jsi... Já ti ho... To nemyslím. Bez starosti... Nezv... No tak to aspoň... Tak co? Ne. Já nepovídám. Nazdar. No, koho to ne... Snad to není náš velký... Ale... Hele, udělat... Teď nemá... A já snad jo. Blíží se uzávěrka, ale že seš to ty... Potřeboval... Zase? Hrubej nákres pachatele obou únosů. Ukáž, dej... Teda, řeknu ti, tohle by klidně seděl. Tak oti... Dobře, dobře, ale... Díky, zatím... Jasně. A když budeš... Dneska už jsem toho natropil až dost. Teď haď. To byla noc. Vůbec.